Bella eres, Joaquín. No a ještě by si tam vlezlo. Já se snažím, ať se to co nejméně třepe, ale když u toho jdeme, tak se to třepe do... Že se snažím, ať se to co nejméně třepe, ale když u toho jdu, tak se to třepe do... A jo, jdou stejným krokem, jdeme ještě rychleji. Tím žádný divočák. Dáte si? Dáš si, Honza? Proč? Můžu jít se tam přihod? Myslím, že jim to tam hodíš? Na to máš další. No, to. On může přijít na tam. Škoda to zožrat. Snímá úvrať. A bolí mě ruka. Já jsem na to zapomněl. Počkej, tu už je konec? Já to točím se zavřeným, já na to nevidím. Takže doufám. O? Dobrá kvalita. A není tu konec. Je to dobrý. Tu trošku vynechávky jsou. Tama. Tama, to je kratší už, pojď.
za zážitek to stojí. Protože to jsou letošní první siláže, tak je to dobrý. Je to dobrý, že? Jo. To se ti sem nechtělo. Ale já na to mám kvalitní obuv. Já ještě. Ty máš kvalitní, já low budget. Tady budete mít pohled ze zadu. Nebo se nám nechce běžet předně, tak tady bude, jo, oni jdou dělat tu, že to akorát dá do dálky, že nemusí zastavovat. No a teď to přemíří na druhou vlečku. No, přesně. Tož jedou daleko. Ztráty vždycky musí být. Mluvit nahlas, nepůjdeš slyšet v tom větru. No ti jsou chytří. Trdlo. Krásně to voní. A necháš to po mně. To ještě ani je. Čekáme tu. A nějak to nejede. Ty vole. Vyskakuje. Aha. Že by bík odpadl? Ne. Jak jako, že by ta vlečka odpadla? Ne. Tam ta je menší. Tam ta je větší. A tam stojí Martin. A už naset. Šofičí! Já nevím. Podle mě se mu to sypalo z té vysypky. Tak. To sem dojedou a pojede Gisebo. Těšíš se na Gisko? Jo, tak je to nový vlek. A i to Gisebo vlastně půjde první siláže. A už nastartovalo?
jsme dost daleko. A už vyčí Šimon. Nevím, co mám točit dřív. No, ti jsou ještě daleko. Chtěl bys jet třeba s hračkou? S traktorem lepší. Čekaj, jdu tam vidět oba? Jo, jdou. Zastavím. Ten už má plné. Ne, to dojede sem. Jo, však jo, ale... A proč mu už nejede? Jo, už jede. Proč mu on nejede? Už trubil na to. No, dejď. No však on ještě pojede, on to chce dojet. Myslím, že nás nabere? Co? Myslíš, že nás nabere? Jak? On? Jakože... To stončí. Dovnitř, ale... Ty chceš? Jo. Já už jsem v tom prdí kejsu jezdil. A už jede Trdlo! Ne, Beďa jede! Ne, ty? Jo. Tady v tom, jo? No, v tomhle ne. Když on se nedivím ani, že tam ten Šimon nemá ty voňávky, že mu to zavoní úplně novotou. A tam jede Beďa s největším vlekem. A ještě jeden. Že? Však Trdlo je na jamě. Skoro, že on nevidí. Mhm. Nejde Martin. Martin! Usměv! Tak, tamhle v dálce je takové šedé auto, tam přijeli myslivci. Na co přijeli myslivci? Na divočáky. Tak. Srna! Jo! Dívej se, jak válí! A jak se nás bála? No tak. Já jsem ji viděl! Ne, podle mě není, mám trošku, on zase v záběru. Beďovi nesvítí světla. To se dá čekat. Kde je ta sedna? Zaběhla někam do lesa. A konečně už bylo na čase, ať tohle pole sklidí. Tenké, jakože že nemá široké. Žádné, že?
protože ještě tam se vleze dost. To ještě přijedete, trklo a už tady šmitec a půjdou do na Janovice. Kde tam dneska? Já jenom na kole. A kam do Janovic? Tož tam na to. A, tak to možná na hlavní cestu, že? No, ček říkám na kole. Což můžem volat, co? Co? Já taky. Já mám taky školní. A trdlo už valí! Jo, však to dodělá trdlo ještě, že? No. No i když, jako ještě mám je celkem dost. Jako, tak jsem si jak ta řezačka mám velký záběr. No. Ona už teď točí. A práší se za ním jak za kočárou. Já divné, že to nefukali, že? Komu to jenom přefukoval? Tomu, Honzovi. A dívej se, jak tam mají ten jednu kukuřičku. To se mi tam nelíbí, tam před tebou. O 0,05 hektarů. A myslíš, že ti myslivci by stříleli? Podle mě jo. Tak když vyběhne srna, tak ne, ale když... Jdeš na tak. Aha. Tam odjíždí dísko. A to krampečko je malé, že docela? Ale je podle mě stejné, jak má ten... Béďa. Chtěl bys mít největší vlek? To je ten zelený. Já bych chtěl bys ho mít? Zase to nemu. A proč stojí? Ten krampečko. Já něco mluvím. Já nevím, co dělají. To je Šimon vylezl. Šipka tež. Běží. Myslíš, že ty kulky z brokovní se by prostřeli kulky? Jo. Vleky? Vleky ne. A že dát se sklo? Jo. A kola? Taky. Kulavice už že? No. Zima už mě. Jak to zpomalilo? A jede už, dívej, jak to pálí. Pálí to jak za kočáru. No, to už dojede. Mě by zajímalo. Jo, to trdlo dojede. Proč? Tady v pikách nemají ty. Počince? No. Nebo ten vlek má šikmý zadek. Nějaké fošny jenom. Myslíš, že už se někdy stalo, že se začká? No, tady podle mě asi ne, zeptáme se potom tam toho týpečka. Jak to myslím, že? Já vím, tou lištou. Voní, co? Honza! To je celý telefon. Ukaž. Mám to točit? Já to točím. Jo, to dodělá. Já to dodělá už i ten Beďa. Co? Že co? Jim to ulítlo. No tak to celkem kus, že už? To není ani jeden řádek už. Jo, to... Hej, vidíš to, jak tam jede rychle ta Tatra? Tam to uvidíš. Je to
Počkej, vidíš to? Vidíš to, co lidi? Martin! Koukni se, jak je rychle, nepopalá, že Tatra! Je hluchý. Konec. A na tom Janovickém bude tam. Podle mě jo. A na to, že jsem je tu už viděl, tak nevyběhl. No viděl, spíš slyšel. Myslíš, že hnedka fičí na Janovické? Podle mě ne. Podle mě jedou na obědovou pauzu. No. No teď jo. Už od rána. To to není malé, to je velké celkem. Dobře mu to podhráblo. Jde von. To se samo. To se samo skládá? Jo? No. Tak vidíš, ne, že on je u schudku. Nevím. Ale jede za ním trdlo. A celkem malý zapěr má ta lišta. Protože má větší. Co dělaj? Čistí. Oni to mají obě dvě na sobě, ne? Aha. Kdybyš to nechal? Že tam vůbec ta hromadka už jim úplně spadla. Aha. Kolik už sem jede? Honza. Neví, že je prázdno. Ne, tak podle mě to je to, že oni už tu má popolňat se zadní už tu kofičí. Myslíš? Pojedem tam dneska na kole. Už klidně. Jedem na Janovice a nahoru na tu polňačku přes Janovice. Tam není blato. Jak jsme jeli k Haramovi, tam pojedem. A není blato. Takže po hlavně zvrchu po polňačce. Není tam blato. Kdo? Zapne majaky? Má dobrý rejt. Co? Že to má dobrý rejt? Půjdem tam, ale ne? Tak pojď. Tak. Jede pomalu, nebo jsou na poli a máš tady ty hnusné kořeny nebo stonky a už na to šlápla. A kam já ten kejs viděl zhola? No, on je už na další pole. Jo? Tam je myslivec už. Tož po polňačce jel.
Tady. Kdo? Není. Šigel? Šigel to říkal, Martin. No. Jo. A běžně na kouli. A tu už je sucha. No, nemusel ani ty majáky zapínat. Neboť podle mě dělali to stejné. Hoď! On tam stál celou dobu! Já taky, já jsem ho vůbec neviděl.